celý den, já beru furt ty dva, víš co, abych jsme nevysušovali všechny. Ho. Ale takový rozmrdlený ten půl, takový, jakože... Už praská, víš, jak byl vysušený. To je jedno. Zvíra? Co mám ještě 4 dny? No? Tak tady Garcia. Dáme večer, vím. Dáme i výjimky. Casa de Lucia. A dokoužím ty kanářský, protože zase...